jistě si pamatujete na doktora Albána anebo Snap, tak právě tyhle hvězdy patří mimo jiné taky do roku 1992, který budeme dnes večer probírat. Ale čekají nás i další hvězdy a vzpomínky na 90. a milénium. A nebudu na ně sám. Do disco příběhu totiž přijde legenda sportovních moderátorů a komentátorů 90. let. Sám Pavel Poulíček. Tak z tohle studia už se na vás dneska večer těším. Společně s Martinem Hájkem budeme vyprávět o 90. a myslím, že se dozvíte hodně moc zajímavého z médií, o sportu, showbiznisu, prostě spoustu zajímavých věcí, tak nás poslouchejte. Disco příběh Rádia Kiss a Martin Hájek. Už dnes večer od 19 hodin.